Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videjka a dnešní videjko je, že si vyrobíme takovýto, tam jsem trošku trhá, trošičku, jako jim přijde slapy a jenom vám chci říct hnedka na začátku videa, že jestli chcete mít ho barevnej, ne bílej, tak jak má, řeknu vám to během videa. Budete na to potřebovat Herkules a jedlou sodu. Jedlá soda má být regulátor kyselosti, takže takhle. A takhle Herkules. Tak něco, v čem to budete míchat. A samozřejmě nakonec, čím to budeme míchat. Uvidíte, co budu povídat a řeknu vám to až na konci. Strašně omlouvám. Musím to prostě v televizi něco a jenom kámošku, která po mně chtěla, aby se natočila nějaký videjka. A teď, co jsem vám chtěla říct na začátku, a nechala jsem to nakonec, že ten slice, když jste barevnej, tak ho můžete mít, ale jak tam dáváte do té misky Herkules, tak s tím Herkules, tak dojde Herkules, tak do toho Herkules ty barvu, které chcete mít slice a promíchejte to jenom ten Herkules s tím barvivem. To bylo něco v televizi, já něco koukám na nějaký srandy a tam zrovna bylo tohle, jak jste to teda slyšeli, prostě, že se tam jí prdnou někde, no. Hele, lidi, jako, já jsem to nebyla. Byla to v televizi, jo? Takže, tak to promíšíte, pak tam přidejte tu jedlou sodu, regulátor kyselosti a budete mít ten slice, ale barevný, musíte i víc barev, si vyrobíte 2 a omlouvám se. A vlastně budete mít barevný. A já asi ukončím toto video a natočím pak ještě jedno, což bude taky teď nějak a to bude s pečopákama, že by jsem prostě něco chtěla říct a tak, ohledně mýho YouTube kanálu. Budou právě zvuky, jo, takže se jenom nedivte, takže ahoj!